Své nejúspěšnější sportovce ocení také letos Zlínský kraj. Předkládat nominace do jubilejního 20. ročníku ankety Sportovec Zlínského kraje může i široká veřejnost. V letošním roce chystáme již 20. ročník vyhlášení nejlepších sportovců Zlínského kraje. Budeme tradičně vyhlašovat nejlepší kolektivy, nejlepší sportovce, nejlepší trenéry, nejlepší mladé sportovce. A nominační formulář naleznete na stránkách Zlínského kraje a termín je do 8. března. V minulých letech se absolutními vítězi ankety Sportovec Zlínského kraje stali například hokejisté Petr Čajánek a Michal Jordán, střelkyně Adéla Brunc, snowboardistka Šárka Pančochová nebo stolní tenistka Hana Matelová. Na letošní předávání ocenění se připravuje i speciální program. Můžete se těšit určitě na vyhlášení nejlepšího sportovce a máme, doufám, domluvenou velmi kvalitní skupinu. Budete překvapeni a myslím, že to je, bude překvapení pro naše jednotlivé sportovce. Nominační formuláře a pravidla pro podávání návrhu najdete na webu Zlínského kraje. Finále pak proběhne 14. května v kongresovém sále ve Zlíně.